tady. No to je doba. Obvykle chodím pozdě já, ale přečetla si celou knížku? Jo, přečetla. Aha, to znamená, že nebudeš ode mě opisovat nebo se mě ptát při testu, jaká je správná odpověď. No, já to zvládnu. Nepřečetla tu knihu. Řekni pravdu, že ty jsi nepřečetla celou. Nebo vůbec. Začala jsi číst? Jasně, že jsem ji začala číst. Ale... nedočetla jsem ji. Já to tušila. Hele, dokud nezačala hodina. Tady našla jsem ti webové stránky. Jo, myslím na tebe. A aspoň si přečti, o čem ta kniha je. Děkuju, jsi nejlepší. Jo, já vím. A taky vím moc dobře, že se stejně budeš ptát na odpovědi při testu. Dobré ráno. Doufám, že jste všichni připraveni na test, protože já připravený jsem. A myslím, že už začít můžem. Poraď mi. Počkej, aspoň až dopíšu ten test. Dobře. To má dvě strany. Aspoň se snaž něco napsat, ne? To vůbec v té hlavě nic nemáš? Ne. Bože. Počkej chvíli, už to budu mít. Mám to. Vyměníme si testy, jo. Díky. Jo. Ty vole, to je v prdeli. Co to je za otázky, ty vole? O co ti jde, kámo? Knihu četl? Jsi posral, ne? Já? Ne. Tak co tam píšeš celou dobu? Píšu random kraviny. A tam něco je, já nejsem za úplnýho debila. A chytrý. Pomůžeš mi? V čem ti mám poradit? Jako kravinu napsat? Kámo! Prosím, já jsem úplně v prdeli, aspoň něco. OK, pomůžem si navzájem. Vytáhni mobil a najdi si stránku. Nějaký problém, pánové? Jasně, že ne, pane profesore. Ne. Jenom dobrá. Pokud nebudete rozumět nějaké otázce, zeptejte se mě, prosím. Jo, to víme dobře. Dělej, hledej. Já budu hlídat, jo. Co? Jo. Ty už to máš. Tak, váš čas vypršel. Poprosím odevzdat vaše testy. Hakáči, musíme odevzdávat testy. Máš to? Jo, počkej, poslední otázka. Děkuju. No,
Už pustě. Tak dámy, poprosím vás, abyste odezdali své testy. Zdá se mi to, nebo jste měli vyměněné testy? Prosím? Já o tom nic nevím. Ne, vy jste si to teď asi omylem vyměnila, myslíte si, že jsme měli každá jiný test? Dobře, věřím vám. To je dobře. Stihla jsi to? Jo, něco jsem tam napsala, nemohla jsem všechno, jinak by to vypadalo podezřele, takže na jedničku to nebude, to si nemysli. Jo, jasný, chápu. Jsem ráda, že tam aspoň něco mám. Díky. Tak pánové, vaše testy. Tady máte šefe. Děkuji, to bylo tak lehké. Bylo tam málo otázek. Je tak málo otázek. Pane Martinek, přestaňte psát a odezdejte svůj test, prosím. Jasně, pane profesore, hned. Počkat, tam byly dvě strany toho testu? Ano, pane Mariánek, dvě strany. Já, můžu ještě podepsat. Děkuji. Jsi v pohodě, kámo? To jsi mi nemohl říct, že jsou tam dvě strany toho testu? Ty jsi to fakt nevěděl? Sorry. Dobrý. Jsem prdeli. Tak, já vám děkuji. Už dnes se dozvíte vaši známku, protože budu už dnes opravovat. A už vidím chybu. Takže myslím, že můžeme pokračovat. A nebo taky ne. Mějte se krásně. Tomu trošku nevyšlo. Jo. A je hustý, že už budeme vidět známky. Jo, jinak. Všimla jsi, že ještě Eliška nepřišla? To je pravda. Ale tak třeba přijde dnes později. No, to je dost možný. Třeba jí Kačka řekla, že se píše test a nepřišla. Jo, abych nezapomněl. Prosím, věříte těm, kteří dnes nepřišli, aby se dostavili do mé kanceláře co nejdříve. Musím se s nimi domluvit na novém termínu. A změním otázky, to taky můžete říct. Abyste jim řekl, co tam bylo. Mějte se. Jo, jasně, my si ty otázky fakt zapamatujeme. Teď jich tam bylo strašně moc. A já si je třeba pamatuju. Víš, že se tomu ani nedivím? Snad dostanu aspoň trojku. Čau, Barku. Čau. Jsi zhulenej? Kéžby, ale fotr nedal prachy, takže nic. A tak co děláš? Ten hajzl nás přece jen sleduje. Aha, kdo? No kdo asi mimozemšťan, ty vole. Tady, pan Dudáš. No jasně, ještě před tebou je instaloval, tak je to přece jasný. Ale já si myslel, že to je rekvizita. Ale teď vidím tu světýlko červený, který nahrává. Ale co ty víš, třeba to je rekvizita. Některé kamery jako rekvizity svítí, aby to vypadalo, že jsou opravdické. Máš pravdu? Tak já něco zkusím, jestli to funguje. Počkej, co děláš? Klid. Počkej, no pojď, no pojď. Adam Borek, kde je? Vidíš?
Sleduje, není to rekvizita. Do ředitelny. Sakra. Mějte se, holky. Já z ní nemůžu. Problémy stav. Běhat nebudu, nebudu se tady ponižovat. Však já vás dostanu. Vy, slečno, jste byla na kameře také. Takže budete se mnou teď do ředitelny. Co prosím? Bez debat, byla jste na kameře? Byla. Takže jdete se mnou do ředitelny a ředitel se s vámi promluví. Já už na to nemám nervy. Ale vždyť jsem nic neudělala. Já nevím. Počkám na tebe. Chudák. No jen pojďte, nestejte se. Tak pane řediteli, tady jsem vám přivedl studentku, která se chovala neadekvátně. Už na to nevidím. Dobrý. A čím se provinila tato slečna? Byla viděna na kameře spolu se svým spolužákem panem Borkem, který se choval velmi neslušně. Jo, ty vaše kamery. Poslyšte, já si to s ní vyřídím sám, můžete jít, pane Dudáši. Děkuji. Dobře, pane řediteli. Děkuji. Mějte se, slečno. Pane řediteli, já vám to všechno Je pryč? Ano? Je pryč? Díky bohu. Chová se někdy jako zmetek, ale potřebuju ho. Aha. Nemusíte mi nic vysvětlovat. Gabriela, že ano? Ano, jsem Gabriela. Vy si pamatujete moje jméno? Jasně, že si vás pamatuju, jste přece moje studentka. Aby to nevypadalo trochu podezřele, tak tu chvilku zůstanem. Co vy na to? Dáte si kávu nebo čaj? Dám si jenom vodu. Ale prosím vás, nebuďte tak skromná. Vodu, kdo by to pil v dnešní době. Takže, kávu? Dobře, tak kávu poprosím s mlíkem. Já vám ji udělám. Děkuji, pane řediteli. Řekněte mi, Gabrielo, co byste změnila na této škole? Já se omlouvám, nechtěla jsem, aby vám takhle zaskočilo. Jen jsem chtěla vědět váš názor. Vlastně názor vás všech mě zajímá. Opravdu mi na tom hodně záleží, jak vnímáte tuto školu a jakou byste chtěli třeba změnu. Už vím. Vyhoďte pana Dudáše. Pane ředitele, ale já to myslím vážně. Nechová se ke svým studentům hezky. A kdyby změnil přístup, tak možná změní přístup i studenti. Já vám rozumím, Gabrielo, ale znám ho už hodně dlouho a on zná mě, takže ho opravdu potřebuju. Chápu. Dobré ráno. A, máš tady návštěvu, koukám. O, ahoj. Zrovna se tady bavím s Gabrielou o tvém manželovi. A je, to nám to začíná to ráno. Tak co zas ten můj starý blb udělal? Však to znáš. Jeho klasika. Ranní rutina. Ach jo, že ho to baví. Bez komentáře. No nic, pus moji studentku, za chvíli máme hodinu, tak ať se stihne připravit. Děkuji vám za kávu, pane řediteli, vážím si toho. A děkuji vám za skvělý pokec. Mějte se, naschle. Já jsem si taky s vámi rád popovídal, Gabrielo. Mějte se. No konečně, kdy jsi byla tak dlouho? To byl tak naštvaný? Bylo to zajímavé. Já nechápu, jak s ním může bejt. Tak skvělá ženská. A ředitel je prostě nejlepší. Můžeš mi konečně říct, co se stalo? Po
povyprávím ti to cestou do třídy. A musíme najít Borka. Hajzl jeden. Myslím, že bysme měla poděkovat, už asi to ne. Tak, já vás zdravím, dobré ráno. Už je tady. Tak, abychom nestráceli čas, tak bych se vrhla na výtvarnou kulturu a dnes bych s vámi probrala Egypt. Egypt? Egypt je docela rozsáhlé téma. Ne, nemám na mysli dějepis, v klidu. Budeme pouze probírat písmo, architekturu, sochařství a malířství. Jenom? Aspoň bude sranda. Pořád vidím vyděšené výrazy. Ono toho není tolik. Jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stránek. 8 stránek. Co děláte srandu? 8 stránek. No mě jebne. No, jste na střední škole, co jste očekávali? Že to bude lehké? Ne. A to se ještě těšte na maturitu. Maturita ale nebude dějepis. Počkat, maturovat z dějáku? Tak jo, začneme architekturou. Máme jako první stranu. Já poprosím, aby pan Mariánek nám přečetl první stranu. Prosím. Stará říše. Je období dějin starověkého Egypta. Pane Mariánek, jenom poprosím to číst, jak to říct, lépe. Odpovídající době vlády 3. a 6. dynastie v Egyptě. No, to je jedno, pokračujte. Vole, ty to čteš jak mentál. Tak pane Martínek, když jste takovej znalec čtení, tak nám přečtěte celou druhou stranu potom. Pardon. Můžu pokračovat? Tak, já vám děkuji. Budeme pokračovat zítra. Musím uznat, že výtvarná kultura je mnohem zajímavější než dějepis. Ono vždycky záleží na učitelovi. Pokud je skvělý učitel, tak tě i učení baví. Ale Eliška je tady. Budeme se zeptat, jak je na tom Verča? Jo, počkej, něco si jenom vezmu k snědku. Ježiš, nežer furt. I když u tebe je to asi jedno. Aj, Eli, tak co, jak to dopadlo s Verčou? Ahoj, ani nevíš, kolik lidí se mě dnes na to zeptalo. No, každopádně je v pohodě, už ten malý otřes mozku nemá. Takže už je v pohodě? Jo, vždyť jsem to teď řekla, ale byla by dřív v pohodě, kdybych jí nevrazila výtahovýma dveřma do hlavy zase. To, jak se ti podařilo? Bez komentáře. Promiň, já nemůžu. Já mimochodem mám další drby. Jo? Tak jsem s tím. Určitě už víš, že Snape má holku. No, každopádně nedávno se ta jeho holka dozvěděla, že spal Snape s divnotvorem.
Víš to jistě? Jo, všichni o tom teď mluví. Ale já potřebuju na záchod. Ty už to nedám. No a proč si potřeba na záchod, to ti bylo špatně? Ale to musíš. Je, čo, polevko, hákáči. Co tady děláš? Dám tady slečně lekci hulení. A nemůže to dělat někde jinde? Já potřebuji na záchod, uhni. Jo. Hákáči, já počkám. U automatu. Tak, čau. Uleva. Ty jsi ještě tady? Kde jí máš? Jo, čekal jsem na tebe, až doděláš tu svoji potřebu. A ta frajerka už odešla. Na mě. Proč čekáš na mě? Uhni, chci si umýt ruce. Jo, sorry. Hele, nelíbí se někdo Gabče? Jo, někdo se jí líbí. Fakt? Proč tě to najednou zajímá? He? Co? Ne, jen tak se zajímám o svou kamarádku. Aha, tak já jdu. Ale Hákáči, neříkala náhodou, jestli se líbím já? Myslím, že ne. Prosím tě, Hákáči, nedělej se ze mě prdel, kdo by se jí nejlíbil. Já to myslím vážně, líbí se jí Ondra ze třeťáku. Takže Ondra, ze třeťáku. Ačko nebo Bčko? Je. Hele kámo, na to se jí vzatý sám. To já už nevím, jo? Tak, čau. No tak, myslím to vážně. Co ty jsi sám? Vyřeším to po svém, ale nejdřív si zaulím. Tak kdy jsi byla tak dlouho? Promiň, Borek se na něco ptal. Proč Borek mluví s Ondrou? A do prdele. Proč zrovna s ním mluví? Ale klid, co pak neznáš Borka? Třeba si jenom povídej o hulení. Právě že znám Borka, ty taky, myslím. Ale musíme tam jít a něco udělat. Proč já? Borku, co tady děláš? Teď jsi si třiďáku, jo? Je, čo, plavko? Zrovna se tu bavím s Ondrou. Znáš ho? Neznám. Ale polévko, určitě jednou si tady o Ondrovi mluvila. Pěkný tepláky. Jo, díky, máme z Ameriky. Já vím, jsou to čečimová tepláky. Spíš si je kupou tanečníci. Jak to víš, jsi tanečnice? Jo, já jsem tanečnice. Já je mám taky, ale ne z Ameriky. Mamka je švadlena, takže mi je šije. Hele, ty jsem si zrovna vzpomněla, že musíme něco vyřešit, polévko. Ale my si docela hezky povídáme. Můžeš ty jít, já přece nemusím.
Řekl jsem, že musíme něco spolu vyřešit přece. Takže česká mama, měj se a my jdeme. Ale, tak ahoj. Však to znáš, střední škola mediální grafiky. Čau. Co máš za problém? Tobě se Ondra líbí? Kde jsi to vzal? Kdo ti to řekl? Nejsem bonzák, takže prosím odpověz. Jo, líbí. Tak jo, přeju ti hodně štěstí.